zdravím, tohle je moje první video na YouTube. Bude to vlog z víkendu, jej. Takže tak, teďkom půjdu dolů se najíst, probudila jsem se teď asi 10:45. Vedle nás musím jít na osnovu a kámoškou rodinou, takže se těším, jej, jestli... Teďko tady snídám a to je káva, ale budu žát. No a tak, abyste dneska věděli, co se bude dít. Že budu s kámoškou ven a pak budu, nebo jako na to oslovu, že ven. Mě pozvala na rodinu oslovu, takže to je dobrý. A pak budu s kámošem ven. No a pak budu asi domů nějak, nevím, pak budu asi koukat na to, protože jsem nedokoukala ještě včera nám. Takže on je nějaký film a já jsem to včera koukala. A v půlce filmu jsem skončila, protože mě to nebavilo, protože tam dlouho nikoho nebavili a takže mě to nebavilo, takže teď bych to prostě jako taky mohla jít. A mají to jenom v angličtině, takže já rozumím to tak. No, zítra pojedeme nějaký zahrady ráno a to nějaký kytky tam, takže se celkem těším. Koupím si kaktus. A no, pak nevím, co budu dělat, ale potřebuji dodělat ještě do výtvarky. Jako do kroužku, tenhle portrét, protože my teď děláme portréty, ne? A já to úplně strašně neumím, prostě nevím, co tady dělám s tím tenkem, nevím, a já to strašně neumím, a prostě jsem dělala minule poprvé, že to byla středa, a protože teď mistřu ten to prostě a musím udělat nějaký portrét, takhle borky, jak takhle čumí tam, nebo někde. A nevím, kde mám ten papír s tím, co mám nakreslit, takže... Když jsme v prdeli. Jo, někde tady je pes, tam kde je, já si půjdu na prochodku, než půjdu na tu slavu. Takže jo. Se tam zase odmluvu někdy, jakože... Jo, pojď to kytry, že bych na TikToku na tu slavu, stejně se budu dělat. Nemůžu na senku, protože to je jediný, co je jako to. A ještě, jestli dělám zase, to bude tak jakoby... Podstatnější čas, tak bych řekla. Protože teď půjdu natáčet to Get Ready With Me, ale napřed jsem si tady vzít hadry a tam už se budu dávat tyhle, jak se jmenuje, sklíčko na mobil a taky to. Sklíčko na mobil a taky dva laky na nechty. Oranžový a takový fialový, to si myslím, že využiju, protože má no, jako koupravnou. Takže už jsem na oslavě, mám to jiný fit, než jsem měla na Get Ready With Me, protože jsem tam měla dlouhý rychle a bylo mi nich dobro a takže jsem měla takový to hnusný, že jsem teda někdo tak. Ale na už něco co ponechala, takže to je dobrý. Jo, teď jsem na oslavě, měli jsme oběd a určitě vám něco natočujem. Takže teď jsem tady u Adély, už budu odjíždět, jo, slej, udělala jsem jí co panky. Takže teď jdu za kámoškou, nebo respektive za kámoškama. Aťa už odjela, ale někam na chvilku nemám vůbec. Takže tak, jdu teď od ní, ostatně jsem se užila, moc jsem tam nenatáčel, jen jako to, jen jako pro sebe. Ty tady s Kájou sedíme, ty byly u vchodu, debilně, a prostě my nevíme, že tam je babička prostě doma random, tak jsem jí volala, teď nám jde otevřít. Takže teď jdeme lidi s babičkou už domů, jo. Jo, Kája tam byla u nás. No a zítra jdem do zahrad. Teď jsem doma, lidi. Čili! Jo, oni asi vzali sebou, no to je jedno. Tady mám pro mamku nějakou týž doprávku. A musím najít, aha, klíče. Klíče jsou tady, takže slej. A já jsem už doma. Yes. A teďkon bych mohla střívat tohle video, ale no nevím, uvidíme. Zajímavé mě, kdo je doma, že máme klíč ve dveřích. Jsem doma, už. Tento je update, koukám na nějaký dokument. No to je jedno. A tak. Dobrý ráno, káva stará. Takže teď už je ráno, slají jsem koupený piček. Jenom to je úplně stejný, jak jsem měla na tý ostry. A je to lepší, není to tolik průhled. Teď se ještě musím tam občas vlastně stanovat, protože se tam jenom se někdo vždycky. A dneska budeme do těch zahrát. No, jak jsem už říkala včera. Yes.
protože mi to jako vypadá. Vzala jsem tady sluchátka a tady nabíječku do auta. To je teď pojedem. Před chvilkou jsem vám ukazovala u nás zahradu doma. Slají tohle je fitček. Fakt. Takže to je to. Takže to je to. Takže to je to tady úplně hezky, a pak sem hodím polohu a můžete si to najít, je to fakt hezky, doporučuji. Tady to má úplně Harry Potter vibe, tenhle skleník je takový hodně Harry Potterovský, jakože hodně Harry Potter vibe, hodně. Teďko už nakupujeme to fitky, je tu hrozný vedro, tak jakože je třeba 32 stupňů, hlavně, že ty vole tady v srpnu bylo minus 20, že jo, nebylo se jak 15, prostě zima a teď vedro, nevím, jak to. Nevím, tamhle. Teď jsme v Mumfieldu. Slaj. Ne, jsou mi tohle. Takže tohle je konec vlogu. Doufám, že jste se to nějak užili. Do popisku vám hodím odkaz, kde jsme byli v těch zahradách. Jo? Už mám i pana, že vypíjí dneska. Takže to je úspěch, sice tak mi se kala to nevadí. A tak no, čau vás.